Teď to řekni. Dobré ráno, dámy a pánové. Vítáme vás u výměny příruby na karburátor u vole Fichtla, vole. Máme tu problém menší, jo. Tady ta je už trochu vylepšená, no. Tomu se říká tuning. Tomu se říká guma. A když tady. Počkej, já čumek to tady nastartuju, jo. Tak. Yeah. Tak. Tak co ti je? Ale furt to běží. Už to střílí? Ne, ale vůbec nejde akorátor. Vodný záprý. Ale před chvílí to ještě jelo a... Takhle to nasálo a jak jsi přidal, tak bylo takhle, no. Takže my jdem teď sundat, no. Odpověď a tady jsem objednal novou čínskou kopii za 800, co jmenu? 88. A bude mi tam dát, jo. A ještě kastlik jsem koupil za 2 kila. Takže docela výhodná koupě. A jdem na to, no. No, dobrý. Kde je to starý? Vyhodný. Aha. Ok. To byl dobrý randál. To muselo jako víc dobrý pár litrů, no. Jdeme. Lukáš Kryl. Jo, on to je zamklý, co? Kurva, nám klíče. Takže máme tu test ride po opravě. Lukáš s Dominikem, no. Dneska jsem to ještě nastartoval, takže podle mě to ani nechytne. Jak nikdy, chlapi. Protože tam není ani trochu benzínu. Tak si to táhnout nebudu, vole. Ne. Ještě jedno fáčko je. Zahrabem, takže nevěde. Že tamhle to je tak rozmrdaný, že... Ale můžu ti říct jedno, Feldou tě nevytáhnu, protože tam má stejný problém. Dobrý. Chuboky, ale jedem. Chci si řekl na to rád, jo? Jo, tady. Tam bytničku. Tak. Ukaž mi, co umíš, to mě hladu, chtěl bych ty dítě. Rádio je možná hovno, když budu mi kopírat, tak svině. Když to? Ne, nehrá.
tlačit, vole. Tlačit. Na dvojku, na dvojku. Ha, nazdár. Zvládne. Jsi favorit, papi. Jo. Já mám naházený sklo. Ale už nehrá. Jo, hrabuji na trojku. Chápe, tohle je můj favorit. Běžte k tomu. Ty kundo. Celý večer, ty vlák.
je to docela jako to, no. A víš, co to tak nějak je? Nebo jako, nevím, no, a má to kat. GG? Já si myslím, že ten kat je ucpaný, no. Protože to jako vůbec není důvod začít. Takže se to jako tak dusí, nebo... Najelo to na to? Jo. Nice. Je krávo, ale nechtěl, kdyby tam byla dva roky ručka, že jo? Aha. Přesně jak ten tvůj, ty vole. No. To párkrát musel pohybat a jako rozjelo se to, no. Nic ukážu ještě. Ale je fakt vidět, že to tam stojí, no. Jasný, no. Ale jako nevypadá to jinak toho tu špatně. Tak to je dobrý, no. Tak se jak dlouho jste zpátky, tak? Nevím, no, 2 hodinky, 2,5, no. Ok. Dobrý, zatím, zdar. Zdar. Chcete vidět cílu 1.3? Jasný. Počkej. Ukaž 1.3. Jsou brzdy, co? Pěťa, jsou udělaný, co vidí. A teď se jako můžeme někomu nout, že jsem hrabal třeba 10 metrů. Ty pičo. To jsi řekl jak pavián. To brzdí, co? To si děláš prdel. Jsi jako hrabal odsáď? Až podsaď. Já jsem hrabal. No, to je tak o tam letuj podsaď. A jim řekni, že to nemá sílu, ty vole. Síla je to taky. Dominiku. A mně přijde, že to je, že to má větší sílu jak Zelda. Jo, mě taky. Ty vole. Čum na to, o tam. Máš samozavírací dveře. Že jo, o tam letuj. Odtud. Až tam. Odtud. A právě, že zítra to. Že? Stejně tady bude ten červený, že jo? No. Ale jo. To je lepší jak nový auta, tyva, to je brz. To je rozbrzděný, no. Ty vole, jako ovca, ale jestli ničeho... Ti říkám, no, může ti takhle brzdit i na 120, no. A tak jako proč ne, on si to hodí. Když to udělám. To jo, aby to hlavně nějaký nezabrzdilo tak vole přes ručku, že by zůstalo za dňa právě ale 10 metrů za auto. Neříkal, že tam byla nově dělaná, ne, že to rozebíral z nějaký. No, že tam má rozhodně, že tam má novou, že tam má rozhodně. Jsem má, plutě. To bylo není, no. Jirko, jsi pořád pod styl. Takže tohle byla moje 1.3 favorit, no. Karel doporučuje. Lukáš doporučuje.